Ibang Michael po yun, ito. Kategori Bremeren, Českém Stráku, ale tam má to hodně těžké soupeře. Teď budou startovat do 45. barbrelí. Vašek už si teď otírá čelo, protože ten hit z té závodní kombinéze musí být úžasný. Kluci, hodně štěstí. Pro Horko, už je námi tady všem asi společně
domácí dojemy označuje Kvapo na spočilový kopě, tak tady ještě chce zapojovat. Mm-hmm.
Rudnovský a Petr Glesl. Vašek Dulovský se trošičku musel barunkou protrápit, ale zdárně se protrápil až k poháru. A ty poháry, jestli se nepleteme, mělo by to být za první místo ve třídě 6 českého mistrovství. Vašek Dulovský mi říkal, že včera měl jeden hodně divoký moment, kdy mu najednou auto ve sjezdu přestalo brzdit, že se hodně zapotil za volantem, ale naštěstí to všechno dopadlo. Budeme se na ně těšit určitě i za rok. A teď můžeme přivítat